Jo, by to je. Poslal jsem ti pol livestream. Na livestream. Jaj. Hele, mě se... Já se loguju... Já se loguju furt do GTA Online. A už jsem lognutý. Takže... Kde dáme sraz? No ale... Počkej, já musím stlumit zvuky ze hry. Ne. Hej, jsme ve stejné nebo ne? Asi ne, co? Nejsme. Já jsem na tebe lognu. Jo? Hej, teď jsi měl trochu lag. A jo. Jinak zdravím The Gastol, alias Nimen. Čau, čau, čau. Nimen se přišel na nás podívat. Nimen je tady. Nimen je tady. OMG, tu je Nimen. Doufám, že tu jsem s tebou. Ej, Nimene, mám se tě zeptat, jestli slyšíš Šimona. Ej, jo, jsi tu. A ty jsi v jakém? Jo, tu s tím. Já jenom slyším přes ten mikrak ty tvoje tuningové zvuky. Tuningované. Klaxon. Jaký si tam dáváš? To nejsem já, kdo je Nimen? No jo, Nimen. Počkej, tak kdo je ten The Gastol? Já jsem mu dal odběr všude, všude lajky a on to není Nimen? Tak ty vole, tak kdo to je? No on to teď napsal do chatu, že to není on. Ano, mají napsat do chatu, že to není on, ty vole. To vlastně on. Kámo, tak to on nemůže být, když to napsal. Hej, jak se sundává střecha? Kajsi. Já potřebuji taky sundat střechu. Jak se sundává?
Dělej ty vole. Hej, pravá tlač, pravá šipka, podrž. Hej, čum na zadní zvuky jo, moje, jo, díváš se? No. Viděl ten fire? Jo, bonfire. Oh my god, oni mě nás vyprankoval, napsal teď do chatu it's a prank. Oh my god, tohle to bude mít velkou sledovanost. To jsme u jak jste nějak datel. Hej, řekni mi jméno, jak to sdílnout. Hej, Nímen, máš to sdílnout. No. Hej, je... Já jsem to napsal, já jsem napsal. Hej, kamu, já nemůžu modifikovat to auto. Ty jsi mu... Myslíš takhle tak? Už to máš. Kamovi. Tak co budem dělat? Vymysli. Stanty, ty vole. Já nic nemám. OMG, Němen vydal video, tak jsem, tak mu tam musím dát like. Ani se na něj nedívat. No, ty nevíš? Jo. On točí akorát bez komentů. Far Cry a Warcraft. Hej, jedem na Mount Chiliard, nebo jak? Děje se na to. Moje. Nasadím do toho mého auta. Tak počkej. Tak dáme zavod, jo? Kam kde? Já to taky nemám turbo. Kam kde jsi? Jestli to napereš do mého, tak tyva. Ne, tak počkej. Dáme zavod na ten. Pak mám zapnout ten? No však jo. Tak počkej, nastav si tu mapu na Mount Chiliardos. Pajos. Bude někde tu. Jedeme jo, 3, 2, 1, teď. Dobrý. Wow, rip. Ne. Hej, kam už 2018. Teďka. To říká ten, který dá nebo ne do prvního auta k životce. No ale ty jsi naboural. A ty jsi naboural do auta, který je v tom. Hej, jede ti tam Audina. Audina. Kámo. Ale nevím, jestli jsi slyšet. Já ti ukážu ty naše stanty, stantost pajos. Já nevím, jestli ty půjdeš slyšet. Ale ty straš... Já nevím, nic nenapsal do chatu. Hej, kamo, jdeš to slyšet, ale strašně potichu. Aha. Si budeš muset koupit nový ten mikrak. Nebo já ti zku... No to bude možná tím.
Ne, od playaku ne, já mám to zabodnuté do toho, do ovladače. A to mám sluchatka s tím, ne, s mikrakem. Z pěti se, ten mikrofon máš nastavit na 1% hlasitost, viď? Ej, Nímene, já nevím, jak jsem to nastavoval, to se na playaku nedá nastavit. Takže rip. Že tě nejde moc slyšet, Nímen psal. Že to máš, že to mám na tebe nastaven na 1%. Ne, že já tě mám nastavené na 1%, ale na playaku to nejde nastavit. To je ten problém. Nejde. Jak? Ty kriple. Nejde. Nejde. Nejde, kámo. Tak to možná půjde v tom přes tu party, jak si voláme. Dva. Nímen a já to sleduju na počítači. Já to potřebuji vědět, jestli tam jsou lagy nebo ne. Hej, kamo, ty se posereš z toho auta, které mám. Hele, jak, kolik ti tam zbývá na mapě? Mil. Tři. Jdeš si prdět? Ty jsi tak blízko. Já mě to auto chce do... A nesmíš si měnit auto, víš o tom, víš o tom. Ty už si to udělal. Ne. Hej, já ti možná vidím, kde jsi. Ty si projdi... Jestli já tě dojedu a uvidím tě na tom motorce, tak tyhle, já tě zabiju. A to si myslím, že se ne... Hele, tu jsem viděl nějakého motorkáře, nejsi to ty? Do prdele. Do prdele, do prdele, do prdele. Kamu mě to sportovní auto vůbec nechce jet? Ty až uvidíš, jak vypadá, tak ty vás se ani nebudeš divit. Hej kamo, já jsem ho utopil. Ne, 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 utopil. Ale akorát nejde vidět, vyjet nahoru. Ryb auto. Co? Motorka, jo? Ne, ty vole, nespadni. Exposed. Ty vole. Pak zavod na motorce, nebo... Já jsem psal, že to budu streamovat s tebou. Tak počkej, já si tu stopnu auto, mezi tím napíšu. Nebo Nímene, jestli jsi tady, tak jim napiš. Do skupiny. Hej. Nech Nímena Nímenem. A však Nímen je bílý. Nímen. Pak skočíme. Nezapomeň. Ačkej, já si tě najdu, kde jsi. Jo, už vy, ty jsi, počkej. Já tě vezmu autem. Wow.
Vůbec jsem se ne... Já jedu autem, ale nesvím. No už je to vlastně auto moje. Já taky jedu autem, akorát jsem mu uvalil dvě kola. A má to volant? A nemá to řídítka? Ne, on jezdil v Renaultu. Kvalita připojení v Renaultu jezdil. Jak měl? Nafritovaný olej. To fakt jelo? Jo. Ne, a ještě o mnoho rychleji to jelo. Aha. Ne, protože to bylo staré auto. Jo, počkáš chvíli, já tam dojedu autem. Nebo mi můžeš jít naproti. Já tam jedu, ale opravdicky autem, jo? Já taky. Jo, úplně. Hej, Zmímenku, už to hajknu. Počkej, já musím zastavit. No. Mi tu furt píšou do toho. No, z té skupiny mi píšou. Jak se můj kanál jmenuje? Jak se můj kanál jmenuje a tak? To se mi nechce. Ať si to pohledaj. To bylo nejvíc na mojem intru. Starém. 70 zhlédnutí. Mhm. OK, nový odběr. No, mám nového odběratele. Jo, myslíš Patrik Atoky? Jo, to jsem viděl. Hej, myslím, že ne, myslím, že to má kolem 700. Mám nového odběratele, jen pro info. Vůbec neslyší tam tu krosku, vůbec. Jasně. Však ne. A už tu jeden člověk navíc. Ej. Šimon, jde slyšet, já to vím, musí si koupit nový mikrofon. Ej. Kdo to říkal? Já. Ej, kamo. Je to šitos. Ne, já si nepotřebuji kupat. Teď už mě slyšíš líp? Jo. Takhle tak by si mohl furt mluvit. Šlo by tě líp slyšet. Čím? Že já jsem ten mikrofon. Měl odpojený. Jsi kokot. Kamo do prdele. Mě to pod... Hej kamo, já ne... Ono to nechce jet, to auto. Do prdele. Autem. Tak mi upa... Ukaž mi pak to auto tvoje. Ono spadlo, víš, už. Jo? Jak jsi byl na to stři... Tak je... Nebo ne, nemusím se ptát, jde už slyšet. Nevím, možná. Vnímen, jdu už slyšet v klidu. Ej, další člověk tu je. Už tu jsou čtyři. Ej. Ty vole. Já nevím. Přiznejte se, máte něco napsat do chatu. Šimon vám to rozkazuje. Šimon, co? No prdo, mě to nechce jet. Mě to hrabe. Mě taky, buď v klidu. Ale já myslím auto, ne v mozku. Mě to nechce jet. Ale
to jsem neudělal, to jsem neudělal. Ty jsi spadnul? Já jsem spadl ze střechy a motorka mi ujela a přejela mě. Víš, že jsi dole spawnutý, nebo ne? Jo, do, ne, do, prdele, Šimon, jak bych to řekl, tak trošku se kulám s autem dolů. A možná, možná je to v čilu? Hele, je tu Bára Jelonková. Napsal co do, do chatu a moje auto vůbec kurva nechce jet do prd. Ty vole. Kamo to moje tam... Ne, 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 ty vole. Jak to říct? Jo, Šumane, jak to říct? Namoučili RCM a já jdu zapnout asi ten. No, no, ty, dej si. Protože já jedu furt dolů. Jo, já zkusím tam najít stanty. Já vím. Hej, kamo, já nemůžu. Já furt padám. Ale já už jsem skoro dole. Ne. Nímen mi dal odběr. Omg. Ne, to musíš online. Playlist. Musíš playlist a potom buď Rockstar playlist, anebo create. Jak to bylo? Já nejsem v tom klubu. Však nemusím být. Já social club. No. Já taky nejsem. Já už to mám. Já social club. Vidíš, proč tak složitě, Kubista? Tak jinak to nemáš. Pak ten playlist. Jinak teď vypadnul zvuk, to vím. Zvuk, ne obraz. Hej, tak já tu dám něco, co jsme ne. Já už to mám. Jo? Tak mě pozvi. Ne. Já si prdel. Ono to nejde spustit, ale to sračka. Je to mám sice klonku z Star Traces, ale... A to máš čem? Dáš si play, jobs, play jobs, a tady dáš recently played, a tady máš první den. Net Stunt Traces a je tady napsané Not Stunt Traces. Takže mi to najde. Hele, já tě pozvu. Jo? Jo, to do toho zdíš jde. Jde? Jo. Hele, za dnešek mám o dva odběratele navíc. Jinak děkuji všem. Jsem myslel, že o obědy. Hej, já jsem nevěděl, jak se to řekne. O obědatele, ne? Odběratel. Je oběd dva tele. Hele, zase jedu loading simulator. Hele, už mi to skončilo asi. Jo, už mi skončil loading simulator. Co? To máš pravdu. Hej, já tě tu pozvu, jo? Tady u... Dělej. Počkej, já si chci skočit, pane. Hej, kamo, dělej. Tak jo, jak jde business? Dělej, kamo. Dostal jsi ten invite, nebo ne? Ne, nedostal. Já ti spamuju ten invite. OK. Hej, tady to je plné, tak já.
Budu muset. Já nějak to udělám. Počkej. To nešlo. Jobs. Quick job. Race. Ty to tam zní trochu divně u tebe. Jen. Jo, jasně. To je taky plno, ty vole. A už to máš? Hej, já tu hledám. Ne, ta jobs. Play job. Rockstar created. Stunt races. Ej, teď by to mělo jít. Kolik tu máme lidí? Hele, tři, a ty tam nejdeš slyšet. Já nejdu slyšet. Nejdeš. Dělej, kamo, teď dostaneš invite, jo? Dostal jsi invite nebo ne? Už se připojil. No pojď, pojď. Je tam fakt jako, že nejdu slyšet? Asi ne. Počkej. Dělej, vyhodě. Tak to není můj. Hej, ty jdeš slyšet, když tam hořeš, ale strašně potichu. Hele, já to jdu odstartovat, jo? Ketchup vypnu. Kuba? Hej, Šimon, jdeš slyšet líp, ale vypadává ti to. No, co je, vole? Já jsem se pořezal o jack. Hej, Šimon! Kamo, tak to je top. Co? Však se dívej, už jedem. Kuby, tačím na mě. Počkej, ne. Kuby, sta. To je debil. Na. Sadím se na sebe kilo. A je taky prdel. Nevsazej, to projedeš. Já vím. Kouknem se... Počkej. Kouknem se tady na... tohohle uchyla. Jo. Bitchin's dog food, nebo kolik co tam je. Hej, jak se to tu přepíná vůbec? Já nevím. To tam asi napíše, co? Jak, ty vole? R3. Já vím, jak. Asi tak, ty vole. Já jsem druhý. Ej. Ej, ale ty vlny jsou nejhorší snad, ty vole. Teď přišel do skupiny. Jmen, když tak, nebo dejte mu, napište mu, ať jde na stream. Ze streamu, lidi. Já vím. A proto jsem poslední. Proto jsem za... Já se vypnu ketchup. Nebo zapnu. Proto jsem druhý. Tam se jeden kokot zabil. Zabugnul. On se tam zabugnul.
Zabugoval. Zabugoval. Jo, počkej chvíli, stůj. Ne, ne. Počkej. Je to ten krátký nebo ne? Jestli to je ten krátký, tak tady už je konec. A to asi není ten krátký, co? Já tak čekej chvíli. Ty uchylání jsem si na sebe nesaď. Proč jsem si do prdele sadil to kilo? Tady to můžeš říkat. Tady to může říkat. Tady je Fimmel. Počkej. Ale stejně tě nejde moc slyšet. Jinak dík Barčo, no, kolik, že jsi to sdílnula. A dal se skupiny, že streamuju. Počkej, ty musíš zastavit, co? Asi tak. Když já na to nemám čas. Ne, ne, já na ně nemám. Ne, ne. Jo, jo. Do prdele. Teď jsem to úplně nevychytl. Spadl do vody? Spadl do vody jako vážně? Ne, ty vo... Kamu, čekej chvíli. Utři si ten brz od krve, ty vole. Dělej. Ej, Santulaš přišel, je tady. Už je tady. Snad tě všimu nejde asi slyšet. Snad tě asi nejde slyšet. Do pr... Mhm. Ty máš něco s tím mikrofonem. Máš. Hej kamo, ale já nevím, jak to tam nastavit. Pochop to. Já. Hej Šimona, nejde slyšet ani za hovno, já vím. Santulaš, ty vole, kdo jiný? Mister. Mister Stříhač. Jasně. Hej, jasně, ty vole, ty, hlavně, že ty jen. No, já ještě budu muset hledat ten mikrofon, to ani nevím. Hele, Darebak tu je, čus. Víš, kdo to je? Darebak? Víš, kdo to je? Ano, to je ten. Skylovce. Hej. Hej, myslím, že teďka mám nejvíc lidí na streamu. 5. Hej, ale to nejde jinak. Jak to mám udělat? Ale já nevím, jak to bych musel vypnout GTAčko, myslím. Počkej, já to zkusím. Tak po... Jaký máte level? Hej, Šimon má level 41 a já mám level 7. Hej, ne... Macik. Hej, Darbaku není, ale streamujem mulťák. Ach jo, ty... Darebak se ptal, jestli si u mě. Já to zkusím... Parta. Zvuk chatu. Nastavit... Zobrazit... Hej, kamu to nejde? Chcete se připojit k této herní relaci? Zobrazit chatový... Ne... Hej, tebe nejde z... Nejde, nejde ti je zesílit. Stlumík z chatu jde jenom. Jde ti jenom stlumit, zhlasit ne.
Hej, a ty tam nemáš mikrofon, ty to mluvíš do repráku, nebo tak? Ne, nemluvím do repráku. Tak já hlavně, že ti tam mám jako reprák. Ach. No tak jo. Jako ikonku. Ok, serum na to teď. What? Ne, já tebe mám tež jak veprák, vole. Hej, propoj si to s Facebookem. Máš to lepší. Dej to druhé. Jo. Hej, a jak si to mám propojit s Facebookem? Jedině potom. No potom je to daleko jako lepší. Jo, po streamu. Do kolika budem streamovat? Do 10? No. Ale 20 hodin je 4, to 5. Stejně nejdu slyšet. Jsi tu? Jsi tady nebo ne? Na tom. Jo? Jo. Hej, ti vole, nějaké rebelo rádio se mi rozpustilo a malem jsem máte tu. Proto já nechci dostat kopie, tak si to mažu, ty rádia. Hej, fakt nejdu slyšet vůbec. Hej, já nevím. Lidi, zkuste napsat do chatu, jestli jde slyšet. Lidi, ale já židi. Tak co, ši, kdo se učil na zítřek, sice nevím na co, ale co už. Co? Matik psal. Šimon jde slyšet, ale hrozně potichu. No, Šimon, co musíš ty slatit, zhlasit. A jak asi? Já nevím. No, Pane bože, ty vole. Jak se dává ten padák? To... neřeknu. L3, že jo. Zmačkni L3. Tu máš výskok. Zmačkni L3 hned do startu. To je výskok. Dodávám boosty. Mně to vůbec stojí, ne? Hej, taky nevím. Já už. Zmačkni L3, ty dusle. Ne, to je výskok. Ty to tam vidím. Jak se otevírá ten padák? Hej, jak se otevírá ten padák? Hej, jak se otevírá ten padák do prdele? Tak ty vole řeknu. Tak ty si... tak ty si tady koko ty vole. Nice. Tak ty vole, to tu ani nebylo napsané, já tu hru, mapu hru poprvé, ne jak ty po 28. No protože ty už si jezdil s tímto autem. Čorka. Ne, vůbec. Hej, padák se otevírá mezerníkem. No, mezerník. No, však jo. To Macik napsal. Macik. Z prdele. Hej, víš, že si tam můžeš to připojit klávesnici? PlayStationu. Já vím, ona nefunguje. Skudy ze školy? To prdele, ty vole. Hej, kamo, to si děláš. Ne. Kamo, když tak to nedojíždě, jo? Jak budeš první? Já se na to můžu vysrat. Ach jo. To musíš vysrat? Mm-mm. Když tak to nedojíždě, jo? Jak budeš první?
Halo, halo, halo. Bo jsem to skočil úplně na hovno. Ale... Teď jdeš slyšet jako kdyby se něco. Macik píše, ale teď je no fake, ale aspoň na kou to tak je. Ale na, ne na plejáku. Tu není šitos. Toho jsem ještě nedal do popisku, jak ho, jak říkám, že dva měsíce ho dal. Ale Šimon říká, že hype Pavlos na stream. Má být na streamu Pavlos. Pavlos šitos okulkos. No jo, no. To psala Jelonkoba. FB Horses Barča Jelonkoba. Horses. Horses. Ty vole, vy už jste to dojeli? Já mu to napíšu, já. Ale nevím, jestli nebude spinkat s rybičkama. Macik píše. Teď bara, FB Horse Barca Jelonková napsala Pavlos má rybičky. Se všema rybičky. Jsem DNF, ty vole. Zase. Baro, nauč se gramatiku, plus. Ona napsala, stvrdím všechno rybičky. Rybičky. Ona ne... To jsi vyjel ty? Nebo ne? Ne. Takový kokot by to nevyhrál. Dáme like. Hej, taky si DNF, a? Gody! Hej, jak se má ta od krve pavelec? Tu první. Tu první, ty vole. Ano, si myslím. Ta vysere o oko. Nic. Já nevím vůbec, co jsem to řekl. Ne, jeden člověk odešel. Bude rakovina. Hej, Macík už mu to poslal. Co? No, ten... Víš co? Odkaz. No? Jsi tu? Ej, jo, jsi tu. Johnny ještě. Hej, Macík. Macík, řekni mu, že hrajem Fifu. Hej, Macík, máš mu napsat, máš mu říct, že hrajem Fifu. A tak mohl bych zahrát 16, mám. No? Můžu mi říct, kde se to vzali 16 lidí, kde se to vzalo 16 15 lidí? Ne, řeš. Ono nás to někam přepojilo. Já za to nemůžu. Ne. Hej, klidni to. Proč? A jdem dělat blbosti. Tak počkej, uděláme tady to a potom to kvitnám. Tak ty si kokot. Tak já se aspoň zahraju. GTA online. Teď jdu zase loading simulator, ty vole. Kvůli tobě. Kvůli tobě jdu loading simulator. No, logic. Škoda. Musíš prostě jako logic, jako. Jako.
Ne, lidi odcházejí, jsou tu jenom tři. Jaj. Odešli já, odešli oni, víš co? Ryb. Ale já myslím na streamu. Jaj. Protože tam se to taky kvitnul. Kvůli tobě. A to hypujou. Máte to hypovat, ty vole. Hypni to do prdele. Zase chči do prdele. A Vanda Mirku krále úplně do sraček. Jsi kokot. Pavlo Spinka. Ale prý, že Zanda Mejrku král do sraček. Že tady hypnem 9000 lidí. Nebo kolik on tam má. Hej kamo, mě se pustilo radio a on tu začal tancovat. Rady? Ideálka, tady prší moje milované autíčko tady stojí a prší mi do hlíčky, protože nemělo nikdo štěstí. Já hledám tebe. Ty nejsi v té session, jaké jsem já. Tak se připoj. Proč já, ty vole? Protože. Dívej se, jo? Já ti dám tutoriál. Getting GTA Online Session. PlayStation button, půjdeš do té party a z té party najedeš na moje jméno, klikneš křížkem a dáš join session. Stlumit zvuk chatu, ne, zobrazit profil. Co? Nic. Nastavuješ ten zvukos? Já to zkusím. A to myslím nepůjde Hej nějak. kámo, to auto se rozjelo. A to nejde. Nejde? Nejde. Tak to je všechno. Masík to by psal Pavlo, že spinka, nebo proč to říkal? Nevím, napsal to do chatu Pavlo Spinka. Já. Hej kamo, do příště to nějak musíme vykutit a budu už, ať už jsem slyšet, víš co. Musíš si koupit mikrak. To ještě. Vaj. Mě to přičetlo jen tak for fun 2000. Já si prdel. Aha, já jsem omylem zabil týpka. Aha, omylem. Hej, mám nápad, vykradem tu. Vykradem ty večerky. I když nemám zbraň. Jedeš v autě, tak přejíždějí, jestli máš zbraně, tak přejíždějí prstem směrem doprava přes ten touchpad. Proč? Ten zůstane. Šuto, hej šito, zadrž mu ten mobil. Jaj. Oh, šito. Outage majitel lala. Ty vole, zase loading simulator do prdele. Hej, mě to jde dneska nějak rychle. Mně to jde dneska nějak pomalu, protože jsem si to dneska Takže co? tam nemusíš Aktivoval. loading dost a tak. Protože já se připojil na tebe, na tvůj PIOS, tak mám loadingos. Ne, já mám policajta jenom, co? Ty pajos. Kamu, ono se to nenačte, ti říkám, kurva. Hej, ten pocit, když jedeš na svůj wheat farm a jedou za tebou policajti. Hej, tak uděláme nějakou misi na ten wheat farm. To nejsou mise. Já vím, ale jako odvezení. Odvoz a Když tak. to je hotové, tak můžem. No. Kamu, ty vole. Já se snad, ty vole, do toho nelognu dneska. Že co? Že se dneska do toho nelognu. Potom ještě vlastně můžu tady zkusit do nastavení. Nastavení sdílení. Nastavení sdílení zvuku, sdílek z party. No. Omg, jsem v GTAčko s Pajos. A jdu tě najít, ty Pajos. Tak to zem.
Ty si... Beru si první random auto a jedu za tebou. A máš tam toho dost? Tak počkej, tak já jedu za tebou. Jsi má registr MC prezident? A co já mám dělat s tím? Tak počkej, já jedu za tebou. Ty jsi šupiný uchylos, ty vole, Pajos. Tak mi pojizve aspoň do toho, do party. Hej kámo, víš, čím budu převážit kempy? Vidla a kem. To je váš kem auto. Ej, tak počkej chvíli. Ne, doženu do prdele. No a co, ale já jedu v autě nějakém. Možná jo. Však jo. Ty už to vezeš? Ty jsi čeká mrtka. Hele, za chvíli jsem u tebe. Ještě 2,5 míle. Neboj se. Však já to dělat nebudu. Počkej, ty jedeš tu dambok? A tady nějaký šuli nedá. Kamu, ty jsi kde? Já tě nevidím. Počkej. Jsem. Jsi se mnou? Jo, jsi. Dobrá. Ne, děláš si prdel, po mně zase nějací idioti jedou. Je tu nějaký suplís? Tak já tam jedu. Tak si ty vole měl říct, abych ti jel na... Ty jsi měl říct dřív, ty vole. No, že už to odvážíš. Já vím, ale měl jsem na mě počkat chvíli. Já to mám míli. Jako vážně? Ale někdo nasleduje, jenom jeden člověk nasleduje. Napište do chatu, kdo nás sleduje, buď Nime nebo Santos. Nebo, no, napište, kdo nás prostě teďka sleduje na livestreamu. Ty vole, já jdu za tebou a ty jsi sůrak. Zmrt kamen. Dva, kam,
Kámen 2 metry na 2 metry. Ano, má je. Kubista prostě veme ten jeho úplně zabijácký pohled. Úplně jeho užedu za rozkáma najednou. Kámen. Zde. Kámen. Zde. Kámen. Zde. Kámen. Kámen. Tak a mám plus 14 640. Málo ne. Kamo, kde jsi? Já tě vezmu. Budem dělat hejsty? Jo, tam, za tím potratem. Stůj tam, jo? Jo, počkám, ty los potratos, pajos. Jedem. Tak seš pajos? A vole, přijeď po té cestě, protože tam je moc přítrůvol a ty bych můžu dát se tam. Já to neberu po cestě. Jo, já to beru po cestě, ale po vlastní. Dík tobě. Aha, to byla špatná hora. Vypni si, ty to máš zapojené do ovladače nebo ne? Jo. Že jde slyšet ten ovladač. Bacha. Bacha, nebo tě odpálím, ty idiote. Já budu dělat rád. Rád. Ty nemáš žádné peníze, děláš si prdno. Žádné peníze. Já si aspoň vezmu to popelářské auto. Čekaj, ty vole. Ty uchyle, uchyle, kde jsi? Nástup. Zmrde! A co je malé? Nech zdravím všechny nově při... To se jmenuje Pipe Bomb a ona to dává úplně bomby. Co dělá vůbec tohle? Šmona, neházej ty granáty. Ale já nemám zbraň. Tak já tě budu prý. Děláš si prdel. Hele, jde po tobě. Hej, já zase zapnu ten race. Já zapnu race. To je blbý. Třeba tady ten. Pozdě. Pajos? A za chvíli dostaneš invalidos.
Ale já tě pozvu, jo? Ty vole, dělej. Je to s raketovýma autama, jo? No a? Pojď, br prdel. Já už končím za chvíli, stejně Hej, stejně. hej, tak pojď, poslední ten závod. Ne, já chci dělat tady ještě svoje ty. Hej, kamo, dělej, ty vole. Dělej, ty zmrde. Ať se můžeš chlubit, že tu máš největší level. Dělej, zmrde. Kamo, dělej, ty vole. No do prdele. Cancel, auto invite. Kamo, dělej, ty vole. Ne, já to nechci hrát. Ok, tak si já to... přece zabodovaný, proč jsi si myslel, že jsi si koupil ten Vitfirm, vole, a nemusím jezdit za vodou za takový sračkost, ale peníze víc než za, vole, 2 minuty víc než Ty vole, celý závod. hej kam ty vole, nás tu je ale. Že nás tu je úplně hodně. Jo? Aspoň budeš mít víc peněz. No za to poslední místo? Hej, za první místo bys těch 20 tisíc mohl dostat. Já říkám za poslední. Hej, za poslední, kámo, tak 10. Jo, to se dá. No, to se dá. Těch 10 korun. Hej, musím ale vyřešit ten... Musím ale... Hej, jak se tam dává ta tryska? L3 taky. U všech aut, co jsou takhle tak nějak upgradeované, tak L3. Ale asi máme stejného uhlavního nepřítele. Kdo? Kámen. Zde. Kámen. Zde. Hej kamo, já mám nápad, že si budu koupovat prostě úplně nějaké low budget auta, No. co stojí úplně málo a budu je plnit. To jsi... Ano! A jo, furt. Čas. Kam děláš ty prdele, startuji jako poslední? Ne. Kde jdeš? Jo, tak to je ten krátký. Už jsem 15. Nevadí to? Kamo, ty vole, já s ním jedu úplně někde do prdele. Wow. Hurikán, jsem jako... Já nevím, proč jsem to řekl, i když jsem letěl. To byl ten Šimon. Ne, ne. Aha. Hele, už nejsem poslední, jo? Hele, dva. 101 jsem já. A druhý
Možná. Wow. No? Ne. Kamo, já jedu jak chcu. Jedu strašně rychle. A furt co přede mnou. Zmrdí. Zmrdí vlastně, furt jenom píchaj. Ty jsi debil. No, budeš. Do prdele, skurvený smyk. Nebudu. A dost, volám policii. Ty už jedeš? Nyní jste majitel party. OK, takže jsem tu zbyl zase sám. Do prdele! Bo jako oni už to dojeli? Co? Nechceš mi říct, že tam už je konec. No ty vole. Že by to byl konec. Je nice. Deváté místo je taky dobré. Aspoň pro mě. Nejsem DNF, nice. Počkej, to jsem stihl tak tak. Doufám, že jo. 5, 4, 3, 2. Jo, tak to jsem stihl tak tak, ty vole. Tak, to je top. Teď jsem se ani kurva nedíval, kolik jsem získal. 1480. Dá se to. Like. Ať to vidí. Fuj ty vole. Hele lidi, budu ještě 10 minut streamovat a pak už to zabalím. Já to zkusím udělat, ať příště jde kamoš slyšet. Minimálně jako... Tady to dám. Ať aspoň trochu slyšet, tak nic tak, jsem to chtěl říct, protože nevím, jestli šel slyšet dneska. To uvidím ze záznamu. Nějak to zkusím ponastavit, aby šel slyšet vůbec. No dám poslední race a pak to vypínám. Jděte, připojujte se.
Schválně nechám obojí zaple. Tyhle připojujte se. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. A ty dagi, dady. Ty byla poslední dva. OK, tak to může startnout. Dagi Silva, ty vole. Tu má někdo nultý level? What? Jakože škr. Pane bože, to je bylo. Tak teď tu bude klid, teď se ani s ní nepopovídám. A vy jste to ani předtím neslyšeli. Takže ryb. Ten motor v tryskový úplně vzadu, to je nejvíc. 3, 2, 1. Tak to je zmrt. To je takový zmrt. Wow. Jdem. Ty vole, jinak pro info, dneska jsem si koupil ten mulťák. Ale je topový. Sice na pleják se musí kupovat, ale je to topové. Wow. Hele, jsem šestý. To se dá. Ne, kamo, já jsem minul checkpoint. To si snad ze mě děláš prdel. Kámo, ne, ty vole. Jsem zase sedmý. Jedem. Ty vole, to ne. Oh. To prdele. OK. Ne, to jsem nechtěl. O prdele. Ne, já jsem zase poslední, kurva. Ne, kunda. O prdele. Jsem zase poslední. To jsem mohl být čtvrtý. Uhu. Ty vole, tento jak přeletěl? Kamo stůj, ty vole. Zmrde. Wow. Gádi. Ty vole. Jinak zdravím všechny nově příchozí. Za chvíli, přesně asi v 10, ten stream budu končit. Jak taky zdravím všechny, co se dívají ze záznamu. Na tento livestream nezapomeňte dát like, subscribe, nezapomeňte mě odebírat a tak dále, však to znáte. Jinak kdybyste se ptali, odkud nemám takové, odkud nemám skilly. Ne, to si děláš zase prdele, jsem devátý. Ty zmrde pocen, to si osmý. Pocen, vole. Počkej, já jsem to dal na tři kola, tak to bude kurevsky dlouho. Opravdu. Ne.
ty vole dělej. Jerem. Extrémní start. Brum. Jerem. Ale to auto je nač potiché. Jerem, jerem, jerem. Za chvíli ho doženem. Slipstream funguj. Ketchup, dělej. No, ty vole. Teprve druhé kolo. Ne, do prdele. Fuck, tak teď jsem to ztratil jak prase. Wow. Pajos. Tady se ta chyba stala. Nevzal se ten skurvený checkpoint. A propadl jsem se na poslední místo. Já zastihnu. Ty vole, já nesmím skončit poslední. To vám říkám. Jako, nesmím skončit do prdele poslední. Wow. Jeď. Ať už se to naplní, to turbo. Fuck. Kamo, pojď. Dělej. Tyhle, oni už asi jedou třetí kolo. A já hovno furt. Já si beru to své poslední místo. Já se ho chci obhájit. Jerem. Ty vole, se divím, že ten ketchup nefunguje. Tak pojď ty vole. Teď se mám na něj spadnout. Ale byla by to prdel, kdyby na něj spadnul. Tady už to známe. Tak, tady si dám boostík. Bium. Tady se zase vytočíme. A už to nikdo nesleduje. Kromě mě. Ty vole, já to musím přeboostovat. Spom. Kamo, teď ho doženu. Teď nesmím dělat ani jednu chybu. Wow, do prdele, jaký ten pajos, co tam ten pajos dělá? Kurva. Wow. Jak šéf is. Vžum.
Žom. Ty vole, já ho musím dohnat, tady toho chuje přede mnou. To prdele! Já už jsem myslel, že jsem to zachránil. Lehovno. Aspoň jsem to vady, já ne. Na to seru. Ty vole. Jedem. Ty vole, jsem pajos. My fucking ass. Boom. Nice. Jsem přetočený. Kamu děláš si prdel? Já už vidím to DNF, jak tam budu mít napsané. Ještě dva to musí dojet a odpočítává se 30 sekund. Ještě jeden a odpočítává se 30 sekund. Kamo, nedojíždej to, ty zmrde. Ty vole. No to jsem teprve tu zaktivoval, to ne. To nemám vůbec šanci. DNF nám čeká. Rip. Ještě bouchni. OK. Takže DNF. Nice, jsem rank 8. Ale já tady dám like a budu to muset opustit. Ale 2000 jsem dal. Vyhrám. Přijmou to. Ty vole. Tak, přijmou to. Ach jo, ty vole. OK, já se asi s váma tady v GTA a počkám. Dneska byl topový stream. Jste nešel asi kam slyšet? Doufám, že tam šel vůbec. Slyšet trošku. Pokud ne, tak to nějak vyřeším s ním. Ty vole. Dneska je čtvrtek, zítra. Ne, vlastně dneska je středa, zítra je čtvrtek. Zítra ode mě asi čekejte, nebo nevím. Uvidí možná random stream. Kamu dělají na čti se? Smrde. OK, já se s vámi loučím. A tady ten vyčilovaný týpek z GTAčka se mnou taky. A u dalšího live streamu
co bude možná zítra, nebo nevím kdy. A tentokrát už to bude mulťák. Se mějte a čau.